krásnou sobotu, sváteční vám přeju. Kdo mě sledujete na kanále Greyhair Exlerová. Já trošku nějak chraptím, než se vždycky ráno rozmluvím trošku z těch klimatizací. My jsme se včera vrátili a už kolem páté jsme byli doma. Nicméně ta cesta byla dlouhá, protože jsme vstávali ve 4 a vlastně jsme až za 12 hodin byli doma. Měli trošku problém, protože měl manžel polámanou sedačku. Nemohl se opřít a ona se furt kejvala. Takže jsme pak seděli na lepším místě, nicméně, ale zase tam byla taková strašná zima, takhle z toho boku, jak fouká, tak já doufám, že to neodstonám. Byla jsem na tu klimatizaci zvyklá teď, že vždycky, když jste viděli, že kdykoliv jsem šla někde nebo byla, tak jsem měla takový ten vlněný šál. Takže jsme doma, tady bude trošku lepší počasí, tak to je fajn, že jsme se nevrátili úplně do zimy. Moc děkuju za komentáře, moc děkuju za sledování mých vlogů, to jenom tak vždycky pro zajímavost. A pokud někdo, kdo třeba v Abu Dhabi nebo v Emirátech nebyl, tak aspoň trošku jsem zprostředkovala maličko tu kulturu, nebo tak, jak to tam vypadá. Já ještě k té mešitě, my jsme měli opravdu štěstí tentokrát, my jsme vůbec to neplánovali takhle, že tam budeme v době, kdy vlastně vrcholí nějaký ten 27. den, kdy jsme se tam ptali, jestli jsme tomu dobře rozuměli a kdy jsme přišli vlastně k tomu, kdy tam chodí si všichni teda pro to jídlo, který dostanou jako od šejka Zajda vlastně jako kdyby zadarmo. A dozvěděla jsem se potom na Google, že de facto celý ten ramadán, jak je pojímaný nábožensky, tak by to mělo být tak, že se ty lidi víc setkávají, rodiny se setkávají a ta štědrost je taková normální, že to není jenom, že by ten šejk Zajed dával někde tohle z toho zadarmo, ale pochopila jsem to, že je to taková jako kdyby náboženská tradice, kdy ty lidi mají být k sobě víc pohostinný a štědří, takže tak jsem to pochopila. Takže to bylo takový fakt pro nás hodně, hodně zajímavý a zajímavý teda bylo i to, jak jsem tam říkala, nevím, jestli to dostatečně bylo slyšet, že de facto polovina těch chlapů, kteří tam pak letěli před tou 6:30, kdy to tam možná nebylo vidět v tom videu, zazněl vlastně jako salva z kanonu. A tím pádem oni dostali povel k tomu, že můžou jíst. No ale ještě spousta těch chlapů a těch lidí tam letěla pro to jídlo. No a pak během těch 4 hodinky, kdy už jsme šli teda pryč, tak zase skoro polovina jich letěla s těma taškama pravděpodobně domů, jestli nakrmit i ostatní členy rodiny. Samozřejmě chápu, že ne všichni lidi jsou tam tak bohatí, je tam spousta, že jo, těch lidí, kteří pracují, což jsou vlastně Pakistánci. My jsme jeli v taxiku s takovým celkem upovídaným pánem starším, který říkal, že už je tam 15 let v Abu Dhabi a že vlastně pracuje jako taxikář. A já jsem byla na pedikuře, byly tam holky z Filipín, takže samozřejmě taky kvůli práci a kvůli výdělkům. A Abu Dhabi je, my jsme byli několikrát v Dubaji a Abu Dhabi je opravdu moc hezká, taková klidná, moc hezký klidný město, byť je to vlastně 17x větší, než je Dubaj, ale je, on říkal i sám, že je to takový jako kdyby klidnější, 100% bezpečný město a že spousta lidí, kteří pracují v Dubaji, stejně dojíždějí a bydlí potom v Abu Dhabi, že je to taková jako lepší pro ně, že je to takový příjemnější město než Dubaj. A já konečně můžu tady sedět u svého stolu, u svého velkého zrcátka, můžu se pro vás namalovat. Tam jsem se malovala v takovým malinkým zrcátku, protože jsem samozřejmě zrcátko zapomněla vzít sebou a chtěla jsem si koupit a pak jsme to neřešili, takže konečně se můžu pro vás namalovat. Já teda jsem včera měla čas asi hodinku, přes hodinku i s jídlem, i z WC na letišti v Dubaji, nicméně chtěla jsem si tam něco koupit, ale to je prostě tolik lidí v parfumeriích, když jsem se chtěla něco zeptat, tak tam obsluhuje pár lidí, když se něco zeptáte, tak jde zase někam jinam. Ten servis úplně nebyl podle mýho gusta, navíc jsem teda byla fakt jako unavená.
Chtěla jsem pořídit ten Make Up Forever, ale prostě nechtěla jsem kupovat za 1500 zase make up, který by třeba mě nevyhovoval i barevně, vzorečky nedávaly. Takže pokusím se tady v Česku konečně prostě si ho koupit a vyzkoušet. A protože jsem dneska trošku už zase opálená, tak si můžu dovolit po delší době použít tady ten Miracle Pure, který je běžně k dostání v drogeriích a je výborný. A k tomu si použiju tady tu bázi 3 v 1, zase Miracle Pure od Max Factor. A jediné, co jsem teda koupila v Sephoře Marina Abu Dhabi, nebo Marina Rixos, to bylo u toho hotelu, tak jsem koupila tady tu Benefit, tu velmi vychvalovanou novou tušku na obočí, která je extrémně tenoučká, je to 0,02 gramů, takže vyzkoušíme si tady tu s tím obočím. Ještě vlastně dneska, jak je ten posun, tam bylo o 3 hodiny vlastně víc, takže já jsem včera byla úplně mrtvá, usnula jsem někdy snad kolem 7 hodiny, nebo 8 snad, ani nevím. A teď už jsem byla vzhůru v 6, takže je 6:30 a já už jsem vzhůru, tak můžu pro vás vysílat. Tak ještě než bych začala ten make-up, tak jsem vám chtěla něco říct ještě o té mojí metabolické flexibilitě, nebo jak to je s tím jezením. Vy víte, kdo mě sledujete, že už jsem to několikrát vysvětlovala, nejsem primárně hubená, nikdy jsem nebyla. Cvičit jsem nikdy necvičila. Od roku vlastně 2017 běhala, to znamená před 7 rokama, když jsme stavěli tady ten barák. A předtím jsem dělala teda od roku 2011 pilates. To bylo jediné moje cvičení za celý můj život. Ale tím, jak jsem stárla, jak prostě okolnosti kolem mě, nebo když jsme přijeli z dovolené v lednu z Zanzibaru a podívala jsem se na fotky, kde už jsem měla skoro 100 kilo, tak jsem si říkala takhle ne teda. Samozřejmě začal covid, všechno dohromady, měla jsem čas studovat některé věci. A protože už jsem ve svém životě držela takzvaně krabičkovou dietu, kdy jsem se snažila taky už zhubnout kdysi, podařilo se mi to samozřejmě, jo, efektem jsem znova nabrala. Neříkám, že dvakrát tolik, ale postupně ano. Samozřejmě v menopauza bylo mi 50, takže všechno tyhle okolnosti mě donutily k tomu se zamyslet nad tím, jak dál s tím stravováním, jak dál se cvičením, a začala jsem vlastně jíst trošku jinak, to znamená, že jsem omezila sacharidy, omezila jsem sladkosti, omezila jsem cukr. Podařilo se mi zhubnout, myslím si, že v té první fázi nějakých 17 kilo. Teď, když jsem se po těch 3-4 letech zvážila, tak jsem nějaký 2-3 kila nabrala. Zda to je svalová hmota, nebo je to tuk, nedokážu posoudit. Ale v zásadě skoro 3 roky, bych řekla, nebo 3,5, jsem striktně dodržovala, nebo tak jsem dodržovala v zásadě vlastně, tak jsem dodržovala tu stravu tak, abych vlastně nejedla vůbec moc mouků, rafinovaný cukr, buchty, těstoviny. Byla jsem vlastně na vajíčkách, trošku na tucích víc a na zelenině, masu. Tady těch věcech. Říkala jsem i v některých podcastech, v některých videích, že jediný, čím jsem si jako kdyby trošku začala přidávat trošku tu chuť třeba ke kafe, abych měla něco dobrýho, takže jsem to řešila šlehačkou a ovocem. Ovocem bobulovým, to znamená, že ideální maliny, borůvky a tak. Nicméně nastala doba, kdy samozřejmě cítíte sama na sobě, že máte na něco chuť, že byste si sem tam něco loupla. A to je potom ten průběh toho, kdy začnete si dávat a máte pocit nebo trochu strach z toho, že abyste nepřibrala. A to byl ten moment, kdy jsem oslovila znova pana Petra Števka, který je takový guru přes low-carb stravování, má neskutečné vědomosti. Je to člověk, který pobýval v Irsku. Několik let tam vystudoval výživový poradenství, ale zaměřuje se speciálně na nízkosacharidové stravování plus na vlastně přerušovaný půsty a tak. Takže jsme byli v kontaktu, vždycky jsem tam za čas, jsem mu napsala. A teď po těch letech mě vysvětlil, že by byla už dobrá
dobrý čas na metabolickou flexibilitu. Ono to není u nás v Česku ještě vůbec známý. Já jsem se snažila vygooglit některé informace, ale bez výsledků. Metabolická flexibilita znamená to, že vlastně naše tělo bude moct spalovat jak sacharidy, tak ty tuky, aby se nestalo to, čehož jsem se obávala a což mi on potvrdil, že co by se stalo, kdybych byla ještě dál pořád jenom striktně na tom low carb, tak se stane to, že vlastně to naše tělo, ten mozek je tak dokonalý a všechno, že si pamatuje to, tak jsme jedli předtím, naši historii. A vlastně začal by mě říkat, nebo měla bych chuť na některé věci. A pravděpodobně by došlo k tomu, že bych neukočírovala zase tu moji chuť na některé, já nevím, třeba brambory, nebo na některé věci, nebo luštěniny. A mohlo by dojít k tomu, že samozřejmě by nastal ten jo efekt a já bych zase nekontrolovatelně mohla začít jíst to, co bych jíst nechtěla, nebo to, co prostě není úplně, jak bych to řekla, nevhodný, ale není to nutný. A metabolická flexibilita je právě o tom, že si můžete dát ty sacharidy v nějaké formě. Samozřejmě není to o tom, že začnete jíst tuny chleba, ale začne se to zařazovat do té stravy cyklicky. To znamená, že si to dáte v určitou dobu, v určitý den, v určitou hodinu a to tělo, protože tak, jak jsem to pochopila, je to strašně složitý na vysvětlování, ale pochopila jsem to tak, že vlastně náš mikrobion, o kterém se mluví neustále, naše bakterie, které máme ve střevech, tak my neživíme naše tělo. My živíme ty bakterie, které bohužel jsou spojeny s mozkem. To znamená, víte o tom, teď se o tom mluví, že to, co jíme, tak má velmi velký efekt na to, jak se cítíme, na deprese, na to, jestli budeme šťastný, nebo jestli budeme nešťastný, nebo prostě ovlivňuje to veškeré dění v našem mozku. Je to propojený prostě s těma střevama a my potřebujeme vyživovat ty střeva a ty bakterie zdraví pro náš mikrobion. A jsou výzkumy, já nebudu do podrobností, já jsem to nestudovala dál, já věřím Petru Števkovi, mám neskutečné výsledky s lidmi, kteří měli prostě zdravotní problémy, autoimunitní onemocnění. A já nechci se dočkat toho, že začnu přibírat, začnu mít břicho, začnu mít prostě problémy s vyšší glukózou v těle, což nastartovává v našem věku cukrovku druhého typu a bléble a daleko víc dalších. Nechci být nezdravá, chci být produktivní dál, chci cvičit dál, byť mám omezení artrózu třetího stupně, to se dá taky nějakým způsobem určitě nějak eliminovat, aspoň trošku. A nechci přibírat v pase, nechci přibírat tam, kde přibírá spousta žen, bohužel v našem věku, a chci si udržet to zdraví, jak vnitřní, tak vnější. Přiznám se, že to byl pro mě trošku šok, když mi Petr nastínil, jakým způsobem se to děje, jak nastavit to tělo na tu metabolickou flexibilitu, vysvětlil mi, jak to funguje, je tam přesně daný protokol, na 7 dní vlastně, mělo by se to, nebo takhle, týden má 7 dní, ten protokol je tak, že 3 dny, vlastně přesně první, druhý a třetí den jíte přesně podle nějakého mustru. Co a jak, to nebudu tady vysvětlovat, protože to je fakt jako složitý. Začne se ráno ovocem s ořechama, mezi tím jsou 2-3 hodiny pauza. První den pak se jí trochu luštěnin, pak jsou zase nějaké pauzy před jídlo. Má to svoje opodstatnění, já to říkám, nebudu vysvětlovat, je to složitý, proč a jak. Pak je maso, zelenina, druhý den se jí po 2 hodinách nebo po hodinu a půl pořád určitý věci. Třetí den je omád, což je jedno jídlo denně. A další dny se jím tak, jak jsem jedla. Tím pádem se to drží třeba až 6 týdnů, nebo by se to mělo držet aspoň nějakou dobu.
kdy si potom řekneme, v jaký ty dny jsem se cítila a jak nastavit vlastně to cyklování a jak si přidávat určitý potraviny do té stravy. Takže to je takhle ve zkratce. Já jiný omezení nemám mimo těch kolen a mimo té artrózy, nemám vysoký tlak, mám všechno, všechny krevní testy mám v pořádku, můžu mít trošku víc testosteronu, což je vlastně hormon, který nám dovoluje nebo umožňuje mít trošku víc svalovou hmotu, což je náš cíl. Kdybych zhubla ještě něco a to, co mám na sobě, se by přeměnilo víc na svaly, bude to jedině dobře i pro mou artrózu, abych osvalila kolena a tak. Takže to je ve zkratce o tom, jak funguje tělu ta metabolická flexibilita. Když bychom si to přirovnali, já to přirovnám podle jedné paní doktorky, kardioložky mladé, která se zabývá tady tím taky, je na YouTube podcast. S ní mají s manželem vlastně studio, kde pomáhají lidem právě s nadváhou na základě nějakých výzkumů vlastně srdce a tady těch věcí a kardio věcí. A tato tam přirovnává, no se to přirovnává i obecně takhle, když si to vygooglíte někde, tak vlastně jsou tam ty přirovnání k tomu, že de facto, když máte auto, auto může jet na benzín a na naftu, takže když primárně mu dáváte benzín i tu naftu, což je tuk a sacharidy, a vy chcete, aby jel víc na ty tuky, tak mu nemůžete dát benzín, musíte mu dát víc ty tuky, to znamená tu naftu. Je takový přirovnání. Pokud mu dáte oboje, tak on musí umět jet na oboje, což je de facto trošku vysvětlená ta metabolická flexibilita. Takže já ten protokol mám přesně napsaný. Čekám, dneska máme ještě oslavu, moje dcera má dneska narozeniny, nebo měla narozeniny, takže máme oslavu. A chtěla bych příští týden v pátek, abych měla ty 3 dny přes víkend, protože abych neměla pauzy, abych mohla dostatečně jíst tak, jak je to potřeba. Takže bych měla zkusit začít příští pátek najet tady na tuto, na tenhle ten protokol, tak uvidím, jak se mi to podaří. Uvidím, jaké budou mít výsledky, jak to zvládnu. Teď po tom jezení v Abu Dhabi to bude trochu problém, protože tam jsem byla zvyklá jest pomalu po 4 hodinách, pěkně snídaňku, v oběd a večeřku. Bude to trošku těžký, ale doufám, že to zvládnu, chci to zvládnout. Tak jdem na make-up. Vázy pod Max Factor je mě rozjasňující z UVB, má to SPF 30. Tak jak jsem říkala, prostě někdo se mě ptal, jaký krém a co používat teď přes léto. Já jsem tam odepisovala, že de facto nějakým způsobem extra nevměním to složení krému a tady těch věcí mám pořád 2 misu. Teď jsem vlastně měsíc, jak už jsem o tom taky mluvila, zkoušela Kyoriang, což je česká kosmetika, myslím tím sérum a krém, ne sérum jako s kyselinou hyaluronovou a tak, oni mají, nebo speciální sérum, oni mají jedno sérum, noční a denní krém, takže je výborný. Nicméně jediný, co si k tomu přidám, je, že vlastně teďka začne svítit už slunko, přidávám SPF jako s kyselinou hyaluronovou a vitaminem C. Já mám toto 75 Warm Gold. Takový ten běžný make-up z drogerie je opravdu fajn, dobře kryje, dobře hydratuje. No, je to trošku šlučí, ale to nevadí. Myslím, že to nějak půjde. Proti tomu krku, vidíte, že trošku ještě. On je tak akorát krycí, není to žádnej úplně cover, ale stačí pro tu naši pleť. Protože jdeme dneska na tu oslavu odpoledne. Vendulka pekla, říkala mě včera, že se chudák, že si dala, že dělala, ona chtěla, ona je taková pekařka a opravdu velmi dobře vaří a peče. Já zdaleka tak neumím pít, jak ona. Ona opravdu i výborně peče tkynutý věci, buchty a tak. To jsem se, byť jsem je měla vždycky ráda, ale nejsem, neumím to. Tak chudák zkoušela podle
maršálka, zkoušela asi, chtěla dělat větrníky, ty zkoušela minulý týden, než jsme odjeli, tak jsem ochutnala, byl výborný. A říkala, že psala mi jenom, že jsem jí psala, jestli se staví a za náma, jak jsme přijeli, a ona, že je úplně vyřízená, že celý den stála u plotny. Tak takhle si jenom zblízka. Vidíte, že není až tak moc krycí, je opravdu jenom takové spíš transparentní. Na to sjednocení pleti. A že je úplně vyřízená, že celý den stála u plotny, nevím, co ještě dělala, možná pomazánku na chlebičky nebo něco, ale že fakt jí bolí hrozně nohy. Tak, primer pod roční stíny, pořád, takže zase MAC. Odstín Patenly, aby jsme si vyrovnali oční víčko hezky, aby jsme jednak vyrovnali ho jak barevně, tak aby nám držely stíny. To už tady tu trojku, ten je jemně oranžový, abych trošku zakryla, tady, protože mám jaksi kruhy pod očima dost teď, ale myslím, že to je i s tím nevyspáním a s tou změnou, prostě přeci jenom, než se to tělo pořádá. Říkali jsme s manželem, že byli jsme na 7 dní a příště by to chtělo aspoň 10. Víc ne, to zase už máme vyzkoušený, že víc už je to potom taky zase taková, jako ne, že nuda, to ne. My jsme chodili i cvičit, tam bylo perfektní fitko, takže to bylo super, že jsem byla pěkně cvičit a rozcvičit i ty nohy. Ale chtělo by to tak 10 dní, že vždycky ty 3 dny, než se člověk zaklimatizuje, než najde místnost, kde bude spát kvůli chrápání. Takže by bylo ideální těch 10 a těch 7 potom čistýho být vlastně jako kdyby v tom teple nebo na té dovolené. Takže určitě od pálené, kde jsem měla i brýle. Tady mám Lancome, ten korektor Lancome, ten je opravdu je výborný. Je taky takový jemný, krásně se rozpracovává. Je takový krémový, takže kdo byste chtěl, už jsem ho taky ukazovala, Lancome je dobrá volba. Jo, a abych nezapomněla, určitě objednám, protože jak víte, že já mám House Labs by Lady Gaga, ten make-up, tak konečně u nás v Sephoře už ho koupíte, jenom online teda. Zatím ho nemají na prodejnách, ale můžete si ho objednat přes web jejich. Se trošku zblízkať, vidíte. No, tak ty pytlíky prostě tmavý úplně nezakryju. To se nedá nic dělat, tak to je prostě. Tak korektor zase trošku tady zase ty. Jenom na to vykonturování, malinko zde. Taky tady tím vykonturovat. Tak, zapudrujeme některé ty části, které nechceme, aby se nám leskly. Tak, zde mám ten matnej pudr Laura Mercier. Tohle je vlastně taková ta béžová. Ten je matnej, neutrální. Tady hezky takhle kolem těch nosoretních rýh, na čele. Potom mám pod oči Laura Mercier, to je ten, který rozjasňuje oční okolí. Jednak je krásně jemňoučkej. Takže zase jenom tak trošičku naťupkám. Ty tváře si vezmu Laura Mercier, to je vlastně trošičku ten rozjasňující. Ten je v takové té tmavší podobě, takový je vždycky trošku do zlata. Ten je trošičku rozjasňující na ty Bobbi Brown. Tu hodně fialkovou. Tak a vyzkoušíme teda novou od Benefit novou tušku na obočí. Já to takhle přiblížím. Nemá se vytahovat moc a jenom trošinku a zkusíme
dokreslovat. Zase si pomůžeme, takže zde tečka, zde přes střed oka, nejvyšší vrchol a nejdelší tady. Tohle je trojka, stín tři. Měli 2,5, dvojku, 3,5, ale myslím, 2,5 byla teplá hnědá, 3,5 byla až moc, zase tmavá. Vždycky je fajn okrapítek mít ten odstín maličko světlejší. Tak. Krásně to dokresluje. Tak tady to vidíte, že tady to mám, tady mě prostě vůbec nerostou, vůbec nechápu, proč mě to tam vypelichává. Tak, takže zase, já si tady zase dělám pomyslně. Zde, přes střed, oka tady. A nejde. Gel, který si dám na obočí, ještě to zase zvětším, abyste viděli. Tak já jsem si znovu koupila Flormar, což je takový ten gelik s tím štětečkem za, já nevím, 150 korun, možná ani ne. Vyčešu to. Stála jsem i u pultu s Anastasio Beverly Hills. Ta má nový teďka, vlastně tady ten gel ve štětečku. Ale prostě já nevím, no, jenom abych to zkoušela, když vím, že tady tenhle ten Flormal je perfektní, dobře drží, hezky to pročeše, když to zaschne, tak mi to taky ani nehne, prostě takže takhle s tím Flormarem, který stojí pár korun. Tak vezmu si zase tady tu tušku světlou a jemně vlastně objedu tady tu část, kdy vlastně si pevně vytvoříte tu linii kolem toho obočí. Taky tak doufám, že to mám dobře rozmazaný. Vidíte, že ono to tady, když si tady dáte trošku to světlo, tak ono to jemně zvedne zase to obočí nahoru. Tak já zase trošku použiju tady ten neutrální stín, který budu dávat zase na tady to horní víčko. Maličko si tím stlumíme, zase trošku to spadlý víčko. Já použiju tady tenhle je takovej jemně saténovej. A on je jako šedohnědej, ono se to tváří jako šedá, ale když se to dá na oči, tak je to spíš trošku jako do hnědá. Tak já to nějak zkombinuju. Pak ho zasvětlíme až později. Tak. Já zde mám úplně černý stín zde. Takže si objedeme zase to vrchní linku, zase v tom vrchním víčku. Která nám vždycky dělá pevný okraj. Snažit se to zase rozpracovat zase tím béžovým stínem, tak aby jsme neměli nikde hrany, aby to šlo do ztracena. Mám ho tady trošičku takhle na to vnější víčko, jemně. K těmhle stínům určitě bude fajn si udělat i černou tušku zase, trošku jako linku. Použiju od Maybelline. To jsou ten tattoo liner, což je fajn. A končím trošku dřív, než končí moje víčko. A pak to propojit. Zkusíme, jestli se mi to podaří. Tak, vlastně tam, kde
to víčko nám vlastně klesá, kde nám to jak kdyby jde směrem už překrývá. Takhle. A pak vlastně jít tady směrem zde jít nahoru, aby nám to úplně nespadlo, takže doufám, že se mi to podaří. Tak očistíme, když se nám nepovede, tak si zase vezmeme krém, nějaký hydratační, to je jedno, a nebo emulzi a trošičku si to tady odčistíme a uděláme pevnou linii. Střed necháme bez. Necháme bez té barvy. A dovnitř dáme zase lesk Honey Nude. Tady tenhle ten Max Factor, byli jsme Max Factor, tak si necháme Max Factor. Jenom tady jemně. Toho středu. Tak. A ještě nám chybí řasenka. Tak já si vezmu Flormar, tady ty Hero. Hero, ta dělá opravdu velký tmavý řasy. Blízka trošku, ať vidíte. Tak a kdo byste chtěl si přidat, ještě tady mám takovýhle krásný, takový jemně třpitivý do fialková, tak si může přidat tady na to pohyblivý víčko, tenhle krásný stín. Mac je prostě sázka taky na jistotu. Zvýrazněný víc oči, zase neutrální rty. Je to. Tak jo, mějte se moc hezky, hezký den, hezky Velikonoce. Já když něco vymyslím, tak určitě, že se natočím. A budu se těšit s vámi zase na viděnou. Tak jo, mějte se krásně, děkuju za sledování. Na TikToku z Sherry Cola Lips, tak celý TikTok zkouší Sherry Cola Lips a je z toho zase nový trend. Jak se to dá udělat? Pojďte se podívat, potřebujete hnědou tušku a červený lesk. Je to jednoduchý, tak jdem na to. Vezmeme si hodně hnědou tušku, já mám MAC Chestnut a vykreslíme si hlavně tu konturu. Ta je nejdůležitější, takže jedeme. Tak, tmavě hnědou konturu bychom měli a začneme trošičku rozpracovávat do středu, ale střed dovnitř, ale střed necháme světlo. Tak a co teď potřebujeme? Potřebujeme jemně červený lesk, který nebude moc pigmentovaný a který nám propojí hnědou s našimi rtama a s tou červenou a udělal nám to efekt Sherry Cola Color. Vezmu Maximizer od Christian Dior, který je takovej jemně červený, ale není moc citej. A hezky propojím